Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video budou úspěchy a průšvy za měsíc červen. A musím vám říct, že dneska to bude asi hodně ukecaný, budu tady říkat spoustu jakoby informací i mimo toho, co se mi povedlo a co se mi nepovedlo v měsíci červnu. Takže asi si udělejte nějaký hrnek kafe nebo nějakou ledovou tříž nebo cokoliv jiného, protože to bude opravdu asi mega dlouhý a nebude to úplně takový klasický, jako to bývá vždycky. No, nebudu to víc ukecávat, jdeme na to. Věcí, kterou bych tady dneska chtěla probrat, tak bych nejdřív chtěla přivítat úplně nový odběratele, protože teď mi to docela jakoby naskočilo, ten počet těch odběratelů, takže za to jsem strašně moc ráda. A chtěla bych teda nově příchozím a i starším odběratelům teda připomenout, jaký je koncept tohohle videa. Protože u minulého videa mi jedna odběratelka napsala, že jsem kráva, že jsem prostě beauty blogerka a frfňám ve videu, já nevím, nad zlomeným nechtem a co se mi nepovedlo a že bych měla mluvit o kosmetice a že mi teda ruší odběr a u každého videa můžu teda čekat dislike, tak jako strašně děkuju, ale chtěla bych jakoby vám říct, že tohle ten koncept videí není postavený na kosmetice, má to být čistě jakoby o mě, co se mi povedlo v mém soukromém životě, nebo co se mi nepovedlo, má se to týkat blogu, nemá to být o kosmetice. Tenhle ten koncept tohohle videa ani nebyl původně stavěný na kosmetice. Já vím, že ze začátku v prvních dílech jsem kosmetiku třeba ukazovala, ale postupem času jsem zjistila, že tolik jakoby těch neúspěšných produktů prostě nemám a že si to radši dám do jiného videa, než abych míchala svůj osobní jakoby život a nějakou kosmetiku, protože ne každýho zajímá ta kosmetická část a ne každýho zajímá můj osobní život, takže bych to chtěla rozdělit do dvou videí a proto úspěchy a průšvihy jsou čistě jenom o mě, o YouTube a o blogu a o tom, co se mi nepovedlo a povedlo. Tím bych to chtěla uzavřít, prostě jestli vás zajímá čistě jenom kosmetika, tak úspěchy a průšvihy určitě o kosmetice nejsou. V měsíci červnu jsem byla na dvou akcích, tou první byl Avon pochod, který teda byl úžasný. Šlo nás 23 tisíc a poprvé, co já za 7 let chodím jakoby Avon pochod, tak jsme šli na Rohanský ostrov, nešli jsme do Žlutých lázní. Já vím, že spousta lidí nadávalo, že bylo velký vedro a že tam nebyl stín, ale prostě ne všechno se dá vždycky zařídit a já věřím tomu, že jakoby organizátoři se snažili nám najít prostor, kde bychom se mohli nakonec jakoby usadit do té trávy a poslechnout si ty vystupující a vypustit ty balonky a neustále se objevovali v komentářích pod tou akcí, že jsme měli jít znova do Žlutých lázní a já nechápu ty lidi, že se nenechají vysvětlit, že Žlutý lázně mají nějakou kapacitu a my už se jakoby svojí kapacitou co lidí, co chodí na ten pochod, už do těch Žlutých lázní prostě nevejdou a pořád to nikdo nechápe a pořád na to nadává, nicméně já jsem byla s Avon pochodem opravdu spokojená. Společnost mi dělala Erika, za což jí strašně moc děkuju. Celkově ano, bylo vedro a spálila jsem se a nebyl stín, ale já jsem si i přesto ten Avon pochod prostě užila, protože já tam nechodím zatím, abych si sedla někde do stínu a hledala prostě chyby. Já jsem zvědala na ty vystupující a na tu atmosféru a na vypouštění balonků a pro mě to byl prostě úžasný pochod a jestli s tím někdo prostě nesouhlasí, tak je to jeho názor, ale já mám takovej. Druhou akcí, kterou jsem v měsíci červnu navštívila, je tolik propíraný youtubering. A já vím, teď všichni protočili oči a někteří nastražili uši, protože tohle slovo je skloňovaný úplně na všech blozích, na všech YouTube kanálech a na každém rohu a snad i v časopise a na internetu, jak to bylo nebo nebylo. Řeší se chyby a zase se řeší protiútok těch youtuberů. Já jsem o tom psala článek, koho to zajímá, tak je nalinkovaný dole v infoboxe, ale ve zkratce. Ano, bylo tam málo stánků s jídlem a s pitím, byly tam děsné fronty na ty youtubery a docela mě překvapilo, že se, ač se nemělo, tak se na místě prodávaly lístky, to si myslím, že se moc nevychytalo. Teď jsem tuším u Terry Blitzen ve videu zaslechla informaci, že bylo málo sekuritáků, což si nedovedu jako představit, jak někdo organizuje akci a vůbec jako nemá ponětí. Organizátor sám prostě se vyjádřil v nějaký internetové diskuzi, že nečekal, že lidi přijdou 2 hodiny před otevřením jako areálu. Mě by zajímalo osobně, kolik ten člověk už uspořádal akcí, protože já jsem za svůj život nebyla na jediný akci, kde by lidi nepřišli dřív, než je stanovená doba otevření nějakého areálu. To se mi fakt ještě nestalo. A celkově
Na to, jak byl ten areál velký, tak mě překvapilo, že ty youtubeři měli malý stánky, že je měli prostě posazený přímo na trávě, že neměli třeba nějaký vyvýšený pódium, aby tam bylo jakoby vidět i jakoby z dálky, nejenom když se procpete prostě dopředu. Já osobně jsem tam nešla, abych stála frontou na nějakého youtubera a vyfotila se s ním anebo získala jeho podpis. Mně už je prostě 27 let a tohle to už asi jako nemám úplně zapotřebí, ale šla jsem tam kvůli holkám, který nebyly na seznamu prostě účinkujících. Šla jsem tam, abych potkala Péťu Kopolovičovou, Beauty Bar Blog, abych potkala Dorotku Nun, MS Bajušku a spoustu dalších youtuberek, který mají jako dobrý videa, ale mají méně odběratelů a nebyly na té hlavní scéně a to se mi podařilo, spoustu z nich jsem potkala, vyfotila jsem se s nima, popovídala jsem si s nima a celkově jsem si odnášela teda jakoby dobrý zážitek, měla jsem z toho dobrý pocit. Ale měla jsem na starost 12-letou rodinou příbuznou a ta byla hodně zklamaná, protože jí jsem prostě bylo obejmout Lucku z Geddy Look a prostě přes ty davy se k ní prostě nemohla dostat. Takže pak jsme se díky Dorotce dostali teda k Makyni, takže máme fotku aspoň teda s Makynou, za to jsem teda strašně vděčná, hlavně Dorotce, protože jinak jako Áňa byla prostě taková trošičku smutná, že si to představovala taky trošičku jinak a odcházeli jsme poměrně brzo, protože teda pršelo, ale jestli příští rok bude nějaký youtubering, tak budu uvažovat nad tím, že znova půjdu, abych mohla porovnat třeba nějaký to zlepšení, nebo jestli je to zase úplně to samý a to je asi veškerý, co bych k tomu chtěla říct. Kdo nechtěl jít stát frontu na podpisy a přišel prostě za hudbou a za menšíma těma youtuberama, tak byl spokojený jako já. Kdo prostě chtěl ulovit jako podpis svého oblíbence a já to chápu, že jste se s nima chtěli vyfotit a že jste chtěli podpis, tak byl asi možná zklamaný, protože se nedočkal, ale musíte taky jako zvážit to, že když tam stojí řada, já nevím, 3000 lidí a všichni chtějí podpis a fotku, že se to prostě zvládnout nedá. No, tím bych uzavřela debatu kolem youtuberingu a posuneme se dál. A další téma, které tady mám, tak bych chtěla poděkovat strašně Radce z blogu Měj se ráda. Tady na YouTube najdete jako Radka K. a ona psala článek o svých oblíbených youtuberkách a zahrnula mě mezi ně. A strašně mi to udělalo radost, strašně moc Radce děkuju a já doufám, že se jí budou videa i nadále líbit a že mě dál bude odebírat, že jí budu pořád bavit. No a ještě jednou strašně moc děkuju, protože takovýhle maličkosti mi dělají strašně velkou radost. Jinak mi přijde, že jako možná mluvím strašně rychle, ale já mám jako dneska hlavu plnou myšlenek, který vám chci sdělit a bojím se, že na něco zapomenu, takže možná jako strašně drmolím, ale jako opravdu se omlouvám. Mám toho spoustu na srdci, chci vám to všechno říct a nechci na nic zapomenout, takže nádech, výdech. A když už jsem mluvila teda o Radce, tak Radka mi přednedávnem poslala e-mail a upozornila mě, že probíhá další řada projektu Vybarvi se, já doufám, že jste o něm už všichni slyšeli, kdo ne, tak se vlastně jedná o to, že každý týden, pondělí až neděle, vychází vždycky na blogu v 15.00 článek, který je zaměřený na jednu barvu, dejme tomu na růžovou a prostě v růžové barvě je tam líčení, popřípadě nějaký outfit, je tam k tomu tag a nějaká třeba koláž, váš wishlist růžovej a tak podobně. No a já jsem se rozhodla do tohohle projektu prostě připojit, zapojit a bude teda trvat od 13. do 19. je to vlastně příští týden a jelikož opravdu budou vycházet články úplně každý den v 15 hodin a některé články a videa by se mi tloukly na tom blogu v jeden den, tak jsem se rozhodla, že příští pátek video nebude. Nebude video bez obsahu, ale bude o týden později, jak jste zvyklí zase klasicky v pátek. A já doufám, že to ten týden vydržíte, protože Pretty Little Liars měli teď tenhle týden taky pauzu, taky nebylo, taky musíme čekat na další díl, což mě mimochodem hrozně jako štve, protože já už to chci vědět a oni to zbytečně natahujou. No takže já to tady budu natahovat. Doufám, že nebudete tolik naštvalí jako já z toho odsunutého dílu Pretty Little Liars. No a budu strašně ráda, když se na ten projekt třeba podíváte. Já vám sem, až vyjde první článek, tak vám hodím link tady dolů do infoboxu a já doufám, že se tam třeba podíváte, že mi tam necháte komentář, že mi to tam skritizujete nebo třeba pochválíte. No a budu se na vás teda těšit na tom blogu. No a za 14 dní teda vyjde další video. Probrali jsme teda, že příští týden video nebude, abyste si nemysleli, že jsem se na vás vyprdla, že jsem to prostě zabalila a odjela si na dovolenou, nebo se rozhodla, že už prostě tady vůbec natáčet nic nebudu, aby nevznikla nějaká davová panika, to si trošku dělám jako srandu, to si nemyslím, jako že by vznikla nějaká panika, ale mohlo by se teda jako stát, že mi někdo napíše, jako proč nebylo video, tak vám to říkám takhle dopředu, abyste pak nebyli zklamaný.
No a teď k těm dalším veselějším věcem. Už jsme probírali Pretty Little Liars, tak se jako pořád jako blížíme k tomu odhalení, kdo to teda je. Už se mega těším, zbývá ještě 5 dílů, takže doufám, že až bude ten 10., že budu opravdu překvapená a že dostanu odpovědi na většinu svých otázek. A mimochodem já doufám, že vám to jako nenaspoileruju a že nebudete naštvaný, ale 10. díl by měl mít údajně skoro 2 hodiny, takže jako jupí, přijdem si na svý. No a dlouho tady nebyl žádný balíček a já tady mám tenhle ten balíček od Eriky a mám ho tady už od začátku června a pořád mi tady leží na stole a nic jsem z něj nevyndala, jenom jsem si ty věci prohlídla, protože jsem se bála, že to začnu používat a už vám to v životě neukážu a vy víte, že já si jako dárku od vás prostě a dopisů cením, dopisy tady samozřejmě jako neukazuju, ale prostě když mi někdo pošle balíček a nenapíše mi tam vyložení, že nechce, abych to někde ukazovala, tak ty balíčky prostě chci ukázat, protože jste si s tím dali práci, vynaložili jste do toho nějaký finance a prostě mě by bylo jako blbý říct jenom jako dík, čau a nezájem. Takže jsem si tady otevřela tuto krabičku, jsou tam teda zase nějaký takhle produkty, většinou nějaký mazadla a sprcháče a já vám to teda nějak jakoby v rychlosti ukážu, co jsem všechno dostala. Jako první tady mám tohleto tělový máslo od Avonu z řady Planet Spa. Avon Lady dělám už spoustu let, ale tady tohleto máslo jsem nikdy neskoušela, měla jsem takovýto kakaový, to bylo hnědý. Neřeknu vám, jak to voní, protože je to ještě takhle opravdu přiklopený, ale vypadá to, že to bude takovýto tuhý máslo, jak to mám ráda, takže to vyzkouším a určitě se k tomu pak vyjádřím v nějakých spotřebovaných produktech. Ostatně jako i k těm ostatním produktům, který tady uvidíte, abych to neříkala úplně jako u každého produktu. Pak tady mám tenhleten sprcháč od Yves Rocher, je to teda s pomerančem a musím vám říct, že to nádherně voní. Prostě k tomu si přičichnete a mě se hned vybaví Fanta. Prostě nálož pomeranče úplně úžasný a strašně se těším, až si to konečně odnesu do toho sprcháče a začnu to používat. Protože tahle ta vůně mě fakt jako by dostala, mám pomeranče jako by celkově ráda. A musím říct, že tohle je úplně nejhezčí vůně pomeranče, jakou jsem kdy u sprcháčů měla. Pak tady mám teda pár věcí od Balej, mám tady tenhle ten krém na ruce, a nebo taky masku na ruce, tady píšou pro velmi suché ruce s olejem z makadamiových ořechů a je to Balea krém a maska na ruce, takže se s tím normálně můžete mazat a doporučuju tady jednou týdně nanést větší množství nebo větší vrstvu na ruce a nechat 30 minut působit, no úplně nevím, jak bych jako dokázala 30 minut na nic nesát, možná jako napatlat si ruce, vzít si rukavice a jít se lehnout do postele, abych to nikde neotřela, ale určitě to vyzkouším a zase se k tomu jako vyjádřím. A to jsem říkala, že to nebudu říkat u každého produktu a stejně to říkám. Další věcí od Balej je tady tenhle ten úžasný. Tuším, že to je body lotion, tělová emulze, ano, abych neřekla zase sprchový krém, protože nebo sprchový gel, protože já to často zaměňuju a nezaměňuju to jenom, když vám to tady říkám, ale zaměňuju to i normálně v praktickém životě, kdy jako furt se tak jako mydlím a říkám, ty, já to nějak jako nepění, co to je a pak to začnu číst a zjistím, že se vlastně myju krémem, tak vítejte v mém životě. Tady se ukazuje moje inteligence, potlesk a palec nahoru pro moji inteligenci, takže tohle to je teda tělová emulze s vůní broskve a marakuji. Nádherná, nádherná vůně. Úplně mi to evokuje nějaký prostě ostrov někde v Karibiku, palmy, ne, že bych teda někde byla v Karibiku, ale tak jako možná se mi jednou poštěstí. Je to nádherná vůně a strašně se na to zase těším. A prostě jak je teplo, tak já mám prostě jako náladu na tyhle ty tropické ovoce. No řekněte, jestli to jako v létě nemáte, tak já si myslím, že nejsem jako jediná. Další věci od Balej je tady tenhle ten krémík, který vypadá trošičku jako Nivea, úplně to znáte. Já už jsem měla 2 tyhle ty balení, jedno bylo s růžema a druhý bylo s levandulí. A teď je teda takhle tohleto další vydání. Tohleto by neměla být limitovaná edice, protože u nás normálně v DMku ho mají v regálech a mají ho tam hodně a často ho tam doplňujou. Není to taková ta limitovaná edice s těma retro obaloma. Mimochodem teď byl zase nějaký vydání, kdy tam byla nějaká retro postavička na tom obale a u nás to vůbec neprodávalo, nebo já jsem to nesehnala, takže jsem úplně naštvaná, protože jsem chtěla krásnou krabičku a nemám jí. Ale děkuju Erice aspoň teda za tuhletu krabičku, ten už jsem teda jako načala, jo, tohle ten krém, protože jsem se tady s tím mazala, rozjel se mi exém a vyrážka ze sluníčka, tak abych to tady furt nedrbala, tak jsem se s tím teda namazala. A popojedem dál, předposlední věcí, mám tady tuhle tu masku s růží od Alverde a masky od Alverde jsem tuším ještě neskoušela. Trošičku mě tady děsí ta divoká růže, protože naposledy, když jsem měla krém s růží, tak mi po něm napuchly oči, ale uvidíme, co udělá tohleto, když tak si uděláme nějaký speciální video se zrůdičkou.
A je to teda s divokou růží a bambuckým máslem, je to hydratační maska a napomáhá suché pleti získat opět dostatečnou hydrataci. No nevím, protože já mám pleť celkem mastnou, ale vyzkoušíme a když tak to podaruju mamince. No a poslední věcí, kterou mám tady v balíčku a která je naprosto úžasná a můžu vám ji doporučit, protože už ji jednou doma mám, je tenhle ten blendící štětec teda od Essence, je to tenhle ten fialový, je krásně huňatej, měkoučkej na oko a stojí kolem 50 korun. Takže jestli máte někde poblíž Rossmana nebo DM-ko, kde vedou prostě Essence, tak se na to určitě mrkněte, protože je daleko lepší než ten černý blendící štětec. Ten je úplně na prd, nebo není úplně na prd, ale hůř se s ním pracuje, je takový pichlavý a není tak chundelatej. Tohleto je prostě miláček a za mě asi úplně nejlepší blendící štětec, který se v drogerii dá sehnat. Od kosmetiky se přesuneme jakoby zpátky jakoby k mý osobě a k tomu, co se mi povedlo a nepovedlo. No a tuhle věc, kterou vám chci sdělit, bych úplně neměla zařazovat do tohohle videa, protože se to stalo až v červenci a ne v červnu, ale já vám to zopakuju v červenci znova, protože z toho mám prostě radost. A určitě většina z vás sleduje Lucku ze světa podle Lu a Lucka vyhlásila prostě takovou výzvu pro začínající youtubery, respektive pro youtuberky a youtubery, který už nějakou dobu natáčejí, ale nemají třeba takový počet odběratelů, který by si zasloužili, protože řekněme si to na rovinu, já jsem třeba teď hledala jakoby nějaký nový neokoukaný tváře, který neodebírám a nemohla jsem za boha jako nikoho najít. Jestli máte nějaký jakoby míň odebíraný youtuberky, který vás baví, tak mi když tak pod tohle video prostě jako nalinkujte, protože já jsem opravdu jako nemohla nikoho skoro najít. A teď jsem teda narazila na slečnu, která si říká Helena Vrátilová a ta už má prostě asi přes 10 000 odběratelů a mě v životě nevyjelo žádný její video, že bych na něj prostě klikla a mohla se na to podívat, takže jsem byla hodně jako překvapená, že mi nevíží ani třeba youtuberky, který mají jakoby přes 10 000 odběratelů, takže jestli máte nějaký takovýhle svoje miláčky, tak mi určitě nalinkujte dolů do infoboxu, ale co bych jako chtěla se vrátit k tomu původnímu, tak Lu vyhlásila takovou jakoby výzvu pro tyhle ty menší youtuberky, že by se s nima chtěla setkat, nějak si s nima popovídat, popřípadě s nima natočit nějaký video a prostě jim tak nějak jakoby pomoct, aby nabrali ty odběratele, když to tak jakoby řeknu. No a přihlásila se samozřejmě spousta lidí, někteří nominovali další, já jsem taky někoho nominovala, taky se tam někdo jako dostal, tak to jsem jako ráda. Pár lidí zmínilo i mě, za to bych chtěla strašně moc poděkovat, moc to pro mě znamenalo, no a Lu mě prostě vybrala, takže uvidím prostě Lucku ze světa podle Lu, jsem z toho úplně jako nadšená, úplně jsem u toho videa nedejchala, protože to je pro mě něco nepředstavitelného, že potkáte někoho, koho máte prostě rádi, komu prostě rozumíte v nějakých těch věcech, který on vám prostě do té kamery vypráví. No a vybrala i další lidi, který já vám vypíšu dolů do infoboxu, kdyby vás to zajímalo, kdybyste je třeba neznali a chtěli se na ně podívat. A jsem strašně ráda, že tam uvidím teda MS Bajušku, že tam uvidím Báru z Barušminky, uvidím tam Veronku z Blueberry Pink, Milana z Milano Style a Kristýnku z Kristýka Beauty a ještě spousta dalších. Já se strašně omlouvám, protože já teď jako nad tím přemýšlím a nemůžu si vybavit nikoho dalšího. Celkem nás i smlou má být 11 a budeme teda mít setkání, které už máme domluvený. Nebudu říkat přesný datum, ale bude to teda v srpnu. No a strašně se na to těším, takže se vám pokusím konečně s tou natočit opravdu nějaký vlog. Ne, že vždycky řeknu, že natočím vlog a pak nakonec nic není, protože mám málo materiálu nebo vůbec nic jako nenatočím kromě úvodu. Ale tentokrát se opravdu budu snažit a doufám, že to bude skvělý den, že se setkáme úplně všichni a že si to užijeme a že to bude prostě zkrátka úžasný den, na to se strašně moc těším, takže určitě zůstaňte napřímo a já vás budu ovšem informovat. A další věcí, kterou bych vám chtěla říct, tak je o mým sraze, netýká se to teď srazu Slu, to je úplně něco jiného, ale můj sraz, sraz Eriky z blogu Monaliza Beauty Eri, sraz Alči z blogu Alice in Wonderland.cz a sraz Verunky z Blueberry Pink. My čtyři jsme se dohodli, že pro vás uděláme takovej sraz, že nás můžete teda potkat, popovídat si s náma a bude to teda 25. července, bude to v Praze. Bude to teda v sobotu od 1 hodiny a my mezi 1:30 budeme stát u výlezu z metra na Vyšehradě u toho Bystra Yum Yum a je to vlastně i jediná cesta do toho parku na Vyšehradě, takže nás snad nemůžete minout, budeme tam teda stát 30 minut. Kdo byste to nestíhal, tak já vám pak na Instagramu a na Facebooku napíšu, kam se jakoby přesouváme, kde nás když tak najdete.
Předběžně máme vybrané místo v blízkosti rotundy svatého Martina, takže kdo to na Vyšehradě znáte, tak nebudete snad mít problém nás najít. Každopádně určitě sledujte na naše nějaké sociální sítě, zase to budete mít všechno nalinkované dole v infoboxe. No a budu ráda, když se na nás přijdete podívat. Svoji účast mi potvrdila i Dorotka Nun, takže kdo byste chtěli vidět třeba i Dorotku, tak se tam určitě můžete zastavit, určitě budeme mít všichni jakoby radost. No a můžete přijít na chviličku, můžete přijít jakoby na díl. Já to osobně vidím, že tam budu tak od 1 do 4, možná do 5. Uvidím, jaký bude počasí a jak budou moc holky, protože já nemám jakoby problém jakoby s přespáním v Praze, když to Verunka a Alča jsou dojíždějící, takže s ohledem na ně taky jako musíme koukat na nějaký ty spoje, takže holky tam nebudou úplně asi jakoby nejdýl, ale předpokládám, že takový 2-3 hodinky tam určitě budem, takže klidně můžete dorazit i později. No a veškeré informace vám ještě několikrát připomenu, jak na Instagramu, jak na Facebooku, tak i na blogu, takže určitě sledujte aspoň jednu tady z těch stránek, které budou zase nalinkovaný dole v infoboxe, protože neumím dělat takový ty miniatury tady takhle kolem mojí hlavy. A jsme úplně v závěru videa a já tady mám teda jeden průšvih, abych konečně někomu udělala jakoby radost, i když nejde přímo o mě, tak ale hodně mě v červnu potrápil medík, protože na začátku června jsem vám říkala, že má nějakou pokousanou nožičku nebo nějakou polámanou, prostě nakonec jsme zjistili, že ho asi buď něco jako pokousalo, nebo prostě ho se cvakli někdy nějaký železa, tahal za sebou jakoby nožičku, nechtěl si na to nechat sáhnout. Nakonec to během dvou, tří dnů to tak jako nějak jakoby rozchodil, nicméně zůstala mu tam boulička, ale to se prý časem vstřebá, tak uvidíme. No a když teda konečně začal jakoby chodit a došlapovat na tu nožičku, tak jsme zjistili, nebo tak jakoby začal být takový malátnej, furt polehával. Když jste na něj mluvili, nebo jste si ho vzali do ruky, tak mu tak jako padala divně hlavička, takže jsme vyjeli znova na veterinu a zjistili jsme teda, že buď ho někdo, anebo se něčím přiotrávil, možná někde snět nějakou jakoby už otrávenou myš nebo něco takového, takže jsme měli strach jako... Doktor jako sám moc neviděl, říkal jako, že už mu jakoby moc nepomůže, že to máme prostě jakoby, že ho může jako buď jako uspat, anebo jestli chceme, že si ho můžeme teda vzít domů. Já jsem byla teda proti, já jsem chtěla medíka doma. Vzala jsem se ho domů a furt jsem kontrolovala, jestli dejchá, furt jsem mu podstrkovala nějaký jídlo, aby se prostě najet, aby se jakoby vzpamatoval a díky bohu tak se teda jako vzpamatoval, takže jsem strašně ráda, že jsem nekejvla na to, že ho má veterinář uspat, to jako vůbec. Vzpamatoval se z toho, začal jíst, ale furt nám tak nějak jako divně hubnul, tak jsme vyrazili po třetí k doktorovi, no a náš milej Mediánek má prostě jakoby červíky, takže teď zase léčíme červíky, teda už jsme se jich teda naštěstí zbavili. Kocour začíná být čilej, drží se doma a začíná přibírat na váze, takže je to můj malinký Nňánek, zase je takový mazlivoučka, ten nikam neběhá. No a mám z toho teda obrovskou radost, takže ve finále to není až takovej průšvih, ale hrozně jsem se teda o něj bál, že se mi teda jakoby, že mi umře, že o něj přijdu a bylo to teda hodně napjatý, hodně jsem to obrečela, protože kolikrát ani jako nevnímal, když jsem ho hladila, tak prostě tu hlavičku tak jako hodil na stranu a ani na mě nereagoval, takže to jsem se jako opravdu bála, že když jsem musela do práce, že se prostě vrátím a on už prostě to bude mít za sebou, tak to jsem se fakt bála, ale naštěstí je to bojovník, ustál to a doufám, že už nás nic podobného nepotká. No! A tohle co teda bude úplně všechno a já doufám, že jste to stihli, že to není úplně tak jako užvaněný, jako moc informací a moc rychle, doufám, že jste si z toho něco odnesli. K samotnému srazu, kde se jedná jenom jakoby o mě a o holky bez Lu, to je úplně jiný sraz, aby nedošlo jako k nějaký mílce, že Lu řekla, že jenom my, co si nás vybrala a že teď já tam někoho zvu, tak to je úplně něco jiného. Dva různý srazy, takže budeme strašně rádi, když se na nás přijdete podívat. O samostatným srazu teda ještě udělám jedno samostatné video, na to se můžete těšit ve středu těsně před tím srazem na připomenutí. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tentokrát teda až za 14 dní. No a napište mi, co se povedlo vám, co se vám nepovedlo, napište mi nějaký ty vaše oblíbené youtuberky a já se na vás budu těšit teda u dalšího videa. Ahoj!